Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Raftu s Vendou. Jo, čus. A právě jsme se dostali od tamhle toho ostrova, kde jsme vlastně skončili sem. A Venda by... tam nic není. Já jsem to sebral. Aha, ty jsi to sebral. Co právě, že tam nic není. Trošku si musíme pohnout dál, protože nemáme věci a je to na prd. Jo. Ale sebral jsem teďko nějaký věci, nebo nějakou, jak se to jmenuje, to hinge, taky jako dva kovové pláty spojené to jsou. A vím, že jsme to minule k něčemu potřebovali, ale já už si reálně nepamatuju k čemu, protože jsme to točili před dvouma týdnama, vůbec nevím. Ale asi ti to neřeknu, absolutně. Do prdele, do prdele, do prdele. To je poprvé, co Maki... Jak se plave? Dobrý, jsem tady. Dobře, Maki, tam je barel. No tam jsem právě taky, že chtěla házet. Tak to tam hoď ještě. A uklouzla mi nožka. Pojď, hoď to tam. Házím. Dobrý. Mám to. A uklouzla mi nožka, dostala jsem nějaký... nějaký divný věci. O, tři barely před náma. A, kde, tamhle. V klidu, Maki, zase, musíš to hrotit tak. Ne, já chci plasták. Dobrý, mám plasták. No co? Dřevo, nestíhám. Já mám barel. Ok. Musím říct, že se nám to teďko tady trošičku uklidnilo. Díky bohu za to, co jsme tady měli tady celkem... strašný vlny. Jo. A bylo to pěkně na prd. Já se posunu sem. A mě uklouzla nožka, takže jsem spadla. Jinak strašně, je, hele. Žralok. Klidu. A si to uklousná. Já právě nemám toto, já to teďko nemám nic, co zničilo minule. Mám. Cože, já jsem to chtěl sebrat. Aha, promiň. No, jednoduše, já jsem minule už, nebo teďko ještě předtím, před chvilkou jsem vynaleznul nějaký věci nový, takže máme lucernu. Takže bychom reálně mohli si tady postavit tu lucernu a mohli bychom mít světlo. Já už zase nevím, jak se to ovládá, prosím tě. Hele, kam to mám dát to světlo? Asi do prostřed někam, aby to právě přesně tak nerozbil. Já sem dám věci. Zase nějaký, protože já to tam mám plné. Jo. A chvilku se mi to stejně rozbije. A já jsem taky ještě minule chtěl dělat nějaký ten suchý brick, pokud si pamatuješ. Vůbec nevím. No nevadí, ale vím, že ten suchý brick já jsem minule hrozně řešil. No. Že jsem chtěl něco právě díky němu něco vyzkoumat. Je, už to nemám. A hodil jsem to teda tam. Přemýšlím, kam já jsem ho teda momentálně, asi jsem ho dal už na vyzkoumání, předpokládám. Hele, to ti asi neřeknu. Protože u sebe ho teďko nemám, to je docela zvláštní. Nevím, proč ho teďko u sebe nemám. Nevadí. Já už něco zase kraftím, sbírám. Protože nemáme absolutně žádný věci a je to pěkně na prd. A zatím v pohodě, Maki. Jo. Zatím to zvládáme. Plenky! Dobrý, mám. Možná bychom si ty sítě mohli dát kolem dokola, Maki. No to jsem taky chtěla. Ty to jsem říkala. Aha. Posloucháš mě sakra někdy? Ne. No mě to jasný. Je to zbytečný. Ne, to zase. Cože? Jak jako, že to je zbytečný? Nic to neřek. Jas, vidíte to? Slyšíte to? To je hnus. Já to neslyším. Já bohužel jo. Cože? No co? Já mám hlad. Ne, dobrý, já tady něco. Počkej. Já mám barel. Já si vezmu meloun. Dobře. Sežeru meloun. Jinak. Zas tak moc teda mi to nedal, očekala jsem víc. Jo? Co je? Spadnul jsem. Dobře ti tak. Jaký dobře ti tak? No co? Ty jsi na mě ošklivý a budu taky. Jinak, co jsem tak koukala, tak se vám to asi očividně líbí, což jsem ráda. Protože jsem se fakt mega toho bála. To teda, Maki, byla úplně taková jakože, a bude se to líbit. Jo, protože jsem strašně jeli to, jak tak vidíte. A furt mi tam někdo psal, ať furt jako jdu taky do, jakože s Vendou někam pryč.
Na ostrov do vody, ani omylem, ne, ne mi. Ne, ne mi. Taky se prostě bojí. No jasný. Já na takovouhle sebevraždu bych nešla. Já ale tady budu hezky sbírat. Je mi to jasný. Hele, já udělám teda další dvě sítě. Dobře. Teda a což je nepotřebuješ na síť? Teďko koukám, potřebuju rope, už tě plenky potřebuju nějaký. Mám jich 10. Tak mi jdeš tak do TT. Já mám jednu síť tady, novou. Pomalu to tady právě takhle jako stavím. Hele, tady máme další zase barel. Tady máš tam, jo. Jo, a já jsem hlavně zvědavý, jako jestli třeba nalezeme třeba nějaký větší ostrov, docela by se to celkem jako hodilo, kdybychom nějaký větší třeba našli. Ale zbytečný. Proč? Tohle tam, co tam mám dát? Ne, to jsem nechtěla jíst, do prčic, pozdě. Já bych taky začínal, měl si za chviličku něco taky vzít z kýdu. Tak si taky něco ulov. Tak. Jo, ona to tady máš síť. Tamhle to vezmu. A jinak furt tam píšete s těma barvama a takhle, nebo jakože ty kytky to barvy. Prostě. Ale chytnu to ještě. Tak zatím si myslím, že to barvivo jako nám je zatím k ničemu, takže, ale určitě to pak vyzkouším a doprčit. A zkusíme to. Jo, přesně tak. Ale zatím si můžeme počkat. Zatím musíme prostě čekat, no. Ale, počkej, koukám. Ano. Já vím, že jsem chtěl právě ten furt s tím brikem jsem tady minule úplně čachroval, furt neustál, ale ne. A přišel jsi na něco? Furt ne, počkej, Clay můžu dát taky do toho researche. Chceš, já vím, že jo, my jsme vyzkoumali minule teda docela dost věcí, já teď možná vyzkoumu asi všechno, že tady Maki bude furt neustále skákat. Proč budu skákat? Ne, že to bude skákat vpravo nahoře. Jo, to vidím, koukám na to, nebo. Co jsem teďko vyzkoumalo. Chceš teda, uděláme si židličku? Můžem. A nebo si můžeme možná potom udělat i postel, ale teďko nevím, co pro to potřebujeme ještě. Jasný, chápu. Co schválně rychle ještě kouknu. Jo, něco s tím jídlem, to vím. Barel! Vem barel. My jsme, myslím, že minule vyzkoumali nějaký ty větší. Ne, já už na ní nedošáhnu. Větší místa, kde můžeme. Do barel nám utek. Počkej, Maki, kde můžeme teda něco pěstovat. No. Takže bychom možná tohoto si mohli udělat místo tady toho menšího. Jestli chceš. A nebo můžeme mít i to menší. I to, že bychom měli? No jasný, proč ne? Můžem. Jenom jako, že prostě, že bychom měli prostě větší záhonek. Ale, tady to beru já. Ne. Zase mi to bere. Jakže zase? A furt mi to bereš. Ne. Jo. Tak jo. Hele, tak já se to kouknu, co pro to potřebujeme. A nebo chceš, že bychom udělali takový ten záhonek, který je jako do vejšky? Do vejšky? Jako myslíš jako strom? Na ten ananas a takhle, prostě na ten meloun, víš co myslím. No jasný. Tak to bychom mohli, ne? Můžem? Tak já ho udělám, kam ho mám šoupnout. Kam chceš? Přemýšlím kam. Tyjo, to Maki, ten je obří jak svině, ale. No je to velký, no. Tak fíha. Jestli chceš, tak já budu zase. Je, dobrý. Něco stavět. Teda no, pokud možná mám. By to chtělo, hele. Jo? Hele, tak já to šoupnu sem. Je zase ten žralok pitomej a nejhorší je na tom to, že já teďko nemám tu tyčku prostě ještě. To píchátko nemáš, jasný. Jo. Píchátko podělaný. No dobrá, tak já si jdu pro dřevo. Já nevím, co všechno potřebuju na to zase, na to stavění. Já si myslím, že, hele, počkej, watermelon seedy. A dobrý plasták mám taky, kam to chceš rozšířit? Počkej, já to tady obestavím. Dobrý. Hele, palma. Super. A ani se asi nemusí zalévat. Jo, potřebuje čistou vodu. Tak to je jasný, že bude chtít čistou vodu. Já ji tam dám. Dobře. Už je to zalité. Tak. Předává se nám zase další voda. Je! Tam na straně je ten ostrov a my jsme se ho nevšimli. A jo. V dálce, ale objíždíme ho. Koukám na něj. Já jsem se ho nevšiml vůbec. To nevadí. Dobře.
Jsem rád, že ti to nevadí. Nevadí. Tak uděláme teda další ty sítě. Jo. Já je vycraftím asi. Dobře, hele, dva barely tam. Ale potřebujeme maky hodně TT. Co, hodně co? Hodně těch plenků. Mám 13 ještě. Tak mě někam hoď. Posím, posím. Do tak toho. Do toho nečum. Jo, tak šup. Bože. Můžeš když tak kdykoliv. Je, před náma je ostrov. Před náma ostrov, budeme zase, jo, takže kotva. No, tak ji vykrafti. Jo, já teda plavátko mám, takže v pohodě. Plavátko? No. Chápu. Víme, co myslím. Plavátko. Co si pitomí rackové? Hajzlové. Jo, ty tamhle chytáš. Jo, jo, barel beru. Pojď, barel. Hej. Jak jsi mi to chtěla se... To... Makino. No co? Nech mi moji radost. Hrozný, jak mi to kradeš. No to je hrozný. Jo. Takže hele, já to teda hodím trošku na stranu. Dík, že jsem teďka nesebrala ty barely. Tak sorry, tak ještě pojď na, to, na ten barel. Tak už nepluj! Tak jaj. Bože. Já vezmu ten barel vzadu ještě. No už se mi to rozbilo. Nedám ho. Tak vem tamten, mě se to rozbilo. Jo. To píchátko. Píchátko? Jo. Dobře. Tak já jdu teda plavat k tomu ostrovu, protože mi přijde, že jsme na špatný trase. Ano. A já udělám rychle ještě tu kotvu. Jak se dělá kotva? Kotva. Já ji můžu udělat. Mám na to věci. Dobře, já ne. Nemám šutr. Já jsem si to myslel. Ještě trošku blíž. Dobrý. Ty, to je věcí. Tady nic není. Já ale potřebuju to zalejt. Já se vezmu meloun. Mám si meloun, aha, to už je plný. Tak, hele, jsme tady. Ok. A dáme tu kotvu třeba sem. Je mi to v celku asi jedno. Ještě trošku. Ještě trošku. Jak se plavám? A házím to ven. Aha, byla jsem ve vodě, jo, viděli jste to. Je, rychle, rackové. Kytko. Dementi. Kytko. Dobrý. Tak. Ty kytky nechci, ale vezmu. Jsme na ostrově. Ale zřejmě teď teda nic moc nevidím. Já taky ne. Pěkně jako trpný ostrov, kytko. To teda, kytko. Jenom ananas. Samý kytky. Ananas. Sice je vyhazuju pak, ale hezky se mi to sbírá. Je tady taková... Taková skulinka, vidíš to? Je tam skulinka. Je tam poklad? Není. A plave se normálně jenom dvojitým Bčkem, jo? Jo, jo. Ká. No, já asi maky naberu možná nějaký ten skrep zase. Dobře. Hele, meloun! Ber. Se mi schoval do čestky. A druhý meloun. Co taky neviditelný ty melounové. Melounové. Vážně? No jasný. Chudáci melounové, vy. No jasný. Melounové. Nech mě podělanej žralku. Ještě se kouknem tamhle nahoru, tam jsem ještě nebyla. Takže mám skrep. Oka. A kopr. Kopr? Já běžím. Nahoru. Mám kopr, k čemu je kopr? Chceš kytky? Nevím, k čemu je kopr, jak to mám vědět, k čemu je kopr. Ale mohli bysme ho nechat vyzkoumat. Dobře. Ne, nejde to. Kopr vyzkoumat nejde, možná hele, sem... vidíte to, tam chci. Možná se musí vypéct. Kde to mám dostat? Aha, tady. Není tady něco? Není. I mi napadlo, že bych možná mohl, co zde je vůbec? To vyhazovala, jo, to jsou ty kytky.
Že bys a chceš mohl... ovoce tady, když tohle pokácíš, tak dostaneš tohle nahoře. Já to rozumím kácet, no. Já jsem vyhazovala věci, co jsem nechtěla. Maky, to jsou kytky. Tam jsou zase racokové. Tak já tam jdu a ty pojď sem. Jo. Já to jdu kácet už, no. Dobrý, jedno je hotový. Ještě to druhý. Tak, tady. Hezky sekerkou posekám. No jasný. Mám kokos. A rovnou se mi zničila ta sekerka už. Ten, jo, ananasovník už máme asi tady. Docela velký, co? Musí se nechat. Já mám sídy na ananas. Já taky. Ale hustý zatím. Co takhle, kdybychom si, Maky, vytvořili pec? Pec? K čemu ti bude pec? Jo, na to potřebuji ten dry brick, aha. No, pec je právě pro to, aby jsme tam mohli právě vypalovat nějaký kovy, anebo ty, ten kopr. Už mám všechny. Víš? Mm-hmm. Jo, dobře, žralok. Ještě dement, prostě furt nejustále bude otravovat. Nevadím. Wooden spear, já už se můžu udělat. Tak pojď no, tak nic. Pozdě. Tak jsem to opravil aspoň. Jo, vždyť v céku. Jo. A nějaký kyblík. Kyblíček. Já potřebuji písek, Maky. A kde ti mám sebrat písek? Dole. Tak tam utíkej. Jako kdyby to bylo takhle, jakože takhle, tak ti to vezmu taky, ale dolů ne, ne, ne. Jakže ne, ne, ne. Ne, ne, ne. To je klej jsem získal, já potřebuji písek, já nevím, kdo mám. Já budu jenom takhle hezky jako na okraji, já jsem strašně posera. No to víme, no. No, tak prostě hold, ne, každý je takový hrdina. Já ti dám takový hrdina. Ale buď rád, jo. Jo, to zase jo. Hele, vyházím ti nějaký věci tady, protože já mám strašně moc věcí u sebe. Jo. A co to je? Water seat. Tady třeba. A já jdu teda, asi to je kámen podle mě. Ano. Potřebuji písek, no. Bacha, jde na tobě. Dobrý, já jsem do něj píchnul. Ty jsi... Já jsem ho píchnul. Jde na tebe, jde na tebe. Zmatek jeden. To je zase klej. Ne, tady je písek, já už vím, kde je. Dobře. Já ho fláknu. A neumřeš? Mám písek. A neumřeš? Ne, ještě mám to docela dost života. Dobře. Spíš si myslím, že se mi do té doby asi zničí ta... Píchačka. No, jo, píchačka už se mi zničila. Ok, tak vylez nahoru. Mám novou. Já mám hlad. Ještě dvě, prosím. Dobrý, vyhnul jsem se mu tečko. Doprčit, zase jsem zmačkla. Maky, Maky. No. Úplně vidím šedivě. Protože... Jsi neměl vzduch? Ne, kousnul mě. Jo, tebe kousnul, chudinko. Takový to spíš Maky. Sakra, málem to zdrsnul. No, dobrý, tak já teda udělám teda ty vedbloky. Ano. A... Můžeme asi jít dál. Jo, a nebo to necháme na příště. Teoreticky bychom taky mohli. Že jo, na ty tvoje dredy mě úplně zdervozňujou. Zase tady jsou parchanti. Tak čemu to je, když vohlodávají i jeho? To nevím. Ok lidi, já to tady ukončím. Jde krásný meloun, dej ho do ruky. Já mám kokos. Ne, dej si tam ten meloun. Jaj, tady. Krása. A uvidíme se dalšího dílu, kdy bude vlastně u Wendy v pondělí. V neděli, Maky. Neděli, co pardon. Pondělkem? V neděli. Ok, tak uvidíme, kde budeme a mějte se krásně a čus. Čus.